Odvolací soud v Hágu potvrdil rozsudek nad dvě. Nejlepší mladí přírodovědci v zemi na zámku Sychrov převzali ceny Premium Bohemie. Soukromá nadace rozdělila mezi 23 výjimečných studentů bezmála 400 tisíc korun. Ocenění získali ti, kteří obsadili první tři místa v mezinárodních soutěžích. Benešovy dekrety jsou platné zákony České republiky, které ale dnes nemají žádný smysl a neměly. Po dvou letech na lavici obžalovaných bývalý tajemník znojemské radnice Vladimír Krejčíř se začal zodpovídat z možné korupce a s ním sedm podnikatelů, kterým měl přihrávat městské zakázky. Za to od nich dostával protislužby třeba stavbu tenisového kurtu, stání pro auta anebo odstřel srnců. Dnes poprvé ukázal, kam to všechno mělo směřovat. Francouzská policie pokročila v případu islámského teroristy Mohameda Meraha, který na jaře v Toulouse a okolí zastřelil sedm lidí. Zadržela podezřelého muže a ženu. Právě ti mu měli s vraždami pomáhat.